viděl jsem nové nebe a novou zemi, neboť první nebe a první země pominuli a moře již vůbec nebylo. A viděl jsem od Boha z nebe sestupovat svaté město, nový Jeruzalém, krásný jako nevěsta ozdobená pro svého ženicha. A slyšel jsem veliký hlas od trůnu. Hle, příbytek Boží uprostřed lidí, Bůh bude přebývat mezi nimi a oni budou jeho lid. On sám, jejich Bůh, bude s nimi a setře jim každou slzu z očí. A smrti již nebude, ani žalu, ani nářku, ani bolesti už nebude, neboť co bylo, pominulo. Ten, který seděl na trůnu, řekl, hle, všecko tvořím nové. A řekl, napiš, tato slova jsou věrná a pravá. I have a dream. Po slovensky mám sen, snívam. Je známe pomenovanie prejavu černošského baptistického kazateľa Martina Luthera Kinga, ktorý predniesol v auguste v roku 1963. Hlavnou myšlienkou jeho prejavu bolo volanie po rovnosti rás po skončení diskriminácie v Spojených štátoch. Jeho víziou bolo nové usporiadanie spoločnosti, kde sú si černosi a belosi rovní, majú rovnaké práva a rovnaké povinnosti. King sníval o novej spoločnosti. Učeník Ježiša Krista, apoštol Ján, ten videl novú spoločnosť. Videl budúcu realitu. Videl spoločnosť, kde sa dosiahne oveľa viac, než len rasová rovnosť, o ktorej sníval Martin Luther King. Ján videl nové nebesia a novú zem. Slovné spojenie nebesia a zem nám pripomína začiatočné slova Biblie, kde sa hovorí, že na začiatku stvoril Boh nebesia a zem. Vtedy bolo všetko dokonalé. Z rúk stvoriteľa vyšlo všetko v bezchybnom stave. No potom prišiel hriech. Aj keď bol spáchaný na úrovni človek a Boh, dôsledky tohto hriechu sa netýkali len tohto vzťahu. Hriech narušil úplne všetko. Narušil vzťahy človeka a človek, narušil vzťahy človeka a prírodu a dokonca i v prírode samotnej. Preto spása a vykúpenie sa netýka len jeho samotného, ale má dopad aj na všetko ostatné. Ján videl, že Pán Boh vytvára nové nebesia a novú zem. Skutočné nové nebesia a nová zem to nie je dielo človeka. Nie je to dielo politikov, parlamentov, ani finančníkov najbohatších štátov sveta. Je to Božie dielo. Je to vlastne znovu stvorenie. Na to, aby mohol vzniknúť naozaj nový svet, je potrebná stvoriteľská moc Boha. A preto Pán Boh hovorí, činím všetko nové. Sily človeka na to nestačia. Preto je tento atribút Boha, Boha stvoriteľa, tak neustále zdôrazňovaný v celom Svätom písme. Lebo na tom je postavené nielen stvorenie, ale i spasenie, čo je vlastne znovu stvorenie. Jeden z najhorších následkov hriechu bola smrť. Napriek úžasnému pokroku medicíny a schopnostiam lekárov robiť veľmi komplikované vyšetrenia, zložité operácie a liečebné postupy, podarilo sa odsunúť ukončenie života naozaj len o trošku neskôr. Smrť stále zostáva najväčšou hrozbou, pred ktorou kapituluje nakoniec každý. No Ján hovorí, že aj smrť nakoniec prestane. Takto to povedal Pán Boh. A s ňou všetká bolesť a trápenie, ktoré ju sprevádza, skončí. To najpozitívnejšie a najkrajšie na novom nebi a novej zemi však bude niečo iné. Prvé veci pominuli, opisuje Ján. Všetko, čo nás spája s hriechom narušeným nebom a zemou, sa skončí a nastane nový stav, ktorý bude lepší, ako bol dokonalý začiatok. Lepší v tom, že Pán Boh bude prebývať s vykúpenými ľuďmi. Na začiatku Biblie sa hovorí, že Boh ako keby chodil na návštevu k
prvým ľuďom, Adamovi a Eve. Na konci Biblie sa hovorí, že Pán Boh bude s nimi prebývať. On bude ich Bohom a oni budú jeho ľudom. Teda obnoví sa pôvodný dokonalý vzťah a súlad medzi Bohom a človekom, medzi stvoriteľom a stvorením. Nakoniec budú spolu. Budú bývať spolu. Ako dobrí susedia. Ak ste niekedy mali susedov, s ktorými sa nedalo vychádzať, a potom sa odsťahovali a prišli úplne iní ľudia, iná rodina, s ktorou si sa spriatelili, vymenili si kľúč od bytu, lebo máte úžasnú vzájomnú dôveru. Oni sa vám starajú, keď idete na dovolenku, trebárs o kvety, polievajú, nakrmajú vám papagája a podobne. Potom viete oceniť ten rozdiel. A žiť spolu s Bohom, to je mať lepšieho priateľa, ako si vôbec vieme predstaviť, ako dobrého suseda. Garantom tejto novej budúcnosti je samotný Boh. Ján hovorí, že počul Boha povedať, že učiní všetko nové. A pritom zdôrazňuje, že to, čo povedal, že to naozaj platí. Že to nie je len prázdny sľub politika, ktorý chce získať masy pre svoje zvolenie. Ale že je to slovo toho, ktorý sedí na tróne vesmíru ako zvrchovaný vládca. A hovorí, píš, lebo tieto slová sú verné a pravdivé. Na tieto slová, na tento sľub sa naozaj dá spoľahnúť. Slová o novej zemi, o novom nebi, o ukončení utrpenia a bolesti, Ján napísal potom, ako popísal posledný súd, odstránenie pôvodcu zla a všetkých, ktorí sa postavili na jeho stranu. Vtedy skončí zlo v akejkoľvek podobe. Je to stav, ktorý si praje snáď každý človek. Vedomie o tejto budúcnosti a viera v jej realitu dodávala silu mnohým ľuďom v čase problémov a utrpenia. Keď budete prežívať ťažké obdobie vo svojom živote a budete mať pocit, že to trvá dlho, prečítajte si tento text. Prečítajte si ho opäť. Boh raz ukončí zlo. Všetko bude nové. A vy máte možnosť byť s ním. I have a dream. Mám sen. Snívam. Ja snívam o tejto budúcnosti. Může podle vás existovat místo, kde není žalu, bolesti ani smrti? No to by bylo krásné, ale myslím si, že nic takového neexistuje zatím ještě, no. Nevím, asi ne. A myslím si, že takové místo by nás velice brzo unudilo. Tam, kde prostě není nic špatného, tak se nedokážeme pak radovat z toho dobrýho. V reálném světě určitě ne. Myslím, že člověk se vždycky setká s něčím záporným, nikdy nejsou jenom klady. No na planetě Zemi asi ne, možná někde jinde. Já tomu stranu nějak jako neskoumám tady ty věci, jestli může být někde nějaký svět, ale tak jako nic není nemožné, že jo. Všechno může být kdekoliv možný. Dnes teď budeme hovořit o otázce milénia. Milénium adventisté sedmého dne vnímají tak, že v podstatě má vztah k jejich historii, tak jak Williamu Millerovi, který v podstatě oživil tady tu otázku. A adventisté byli historicky vnímáni jako mileniální církev. To znamená, že položili důrazy právě na to období tisíciletí, ve kterém se tedy má konat soud. A v podstatě patří asi do té skupiny církví, které ve Spojených státech této věci věnovali a věnují pozornost. Ale dnes bychom samozřejmě kromě tohoto aspektu zmínili asi i něco, co předchází právě tomuto období. A šli bychom trošku se podívat možná do Bible samotné a taky do těch církevních dějin. Čili podíváme-li se třeba k Davidu Aunemu, ten vidí křesťanství jako mileniální hnutí, které přežilo svého zakladatele. To znamená, že v podstatě Ježíš je vnímán jako jakási postava, která má mileniální aspekty. Království Boží tedy jako jakási éra, jakýsi nový věk, který se má dostavit nebo se má záhy přivalit, tak vzbuzuje očekávání Boží vlády na zemi. Tady tedy vidíme, že to milénium nemusí být nutně vnímáno jako doba přesně tisíce let, ale může hrát jakousi takovou symbolickou roli,
ve chvíli, kdy je očekáván příchod nového věku. Pokud samozřejmě bychom chtěli vnímat milénium jako tisíciletí, tak bychom museli do zjevení 20. kapitoly, kde bychom najednou viděli události doby konce, kdy má přijít jakási doba, kdy Satan bude svázán, na konci pak znova jaksi propuštěn a v období milénia tak se má co si odehrávat. Problém je právě v knize zjevení, že úplně není snadné to milénium nějakým způsobem lokalizovat. My totiž v dějinách vidíme, že třeba takový církevní otec Augustín tak se ocitl před zásadní otázkou. V době, kdy je Řím atakován jakýmsi nájezdem jakýchsi vandalů nebo vizigotů, tak vidíme, že se začíná hroutit instituce, která byla spjata právě s evangeliem, jeho hlásáním a zdálo se tedy, že Řím je jakási tedy konstanta, která padnout nemůže. A navzdory tomu se děje to, že Řím v podstatě je likvidován. Dokonce se pak Augustin dožije toho, že tyto hordy se dostanou až do Hypa a vlastně rok před jeho smrtí je drancováno i Hypo. Takže tady vidíme, že Augustin přichází s jakousi novou podobou milenia a říká, milenium není až jakási finální doba v dějinách, ale je to doba, kdy Ježíš přišel na zem, byl ukřižován, byl vzkříšen a od té doby je Satan svázán a probíhá tady jakási doba v dějinách, kdy ten křesťan může realizovat svou víru. A této představě se říká amilenialismus. Kdy tedy to milenium je vnímáno v dějinách, nemá přesně povahu tisíce let, ale prostě je tady a je to tedy doba věku církve. Pak vidíme právě ty názory, jako je postmilenialismus a premilenialismus, které už jsou hodně spjaty třeba právě s těmi Spojenými státy americkými a Amerikou, kdy vidíme, že ta Amerika je napřed postmilenialistická, to znamená předpokládá, že Ježíš přijde po oněch tisíci letech. Je to takový směr, řekli bychom optimistický, kdy se předpokládá, že rozvoj vědy, ale taky jakási industrializace, jakási taková nějaká sféra života v tom novém světě umožní vybudovat na této zemi jakýsi lepší věk, než byl doposavať. Že tady opravdu bude éra štěstí, éra jakéhosi naplnění, kdy v podstatě ten člověk bude žít jinak a odlišným způsobem života až doposud. No a samozřejmě to vyústí do příchodu Ježíše Krista. Proti tomu stojí ten premilenialismus, kam bychom zařadili i nás adventisty. A tento premilenialismus předpokládá, že Ježíš přijde před mileniem a milenium nastane teprve potom. Čili když se na to podíváme, to jsou dva zásadní jaksi rozporné pohledy, ale kromě jakéhosi badatelského úsilí, tak na ně má rovněž vliv život ve Spojených státech, život v Americe a měnící se podmínky života. Jednak je to nějaká americká občanská válka, která tam probíhá. Dále vidíme, že do Ameriky přichází přistěhovalci, jako jsou Židé a katolíci. Vidíme taky, že probíhá, že tady vliv filozofie, německé historické kritiky, vidíme vliv Darwinovy teorie. To vše vede k tomu, že se Bible přestává vykládat doslovně a rozvíjí se tedy cosi, co je nazýváno jakýmsi kritickým myšlením. To všechno má dopad na interpretaci biblického textu. No a právě tady vidíme zásadní změny, že se z toho postmilenialismu stává premilenialismus. Podobu vlastně vnímání milenia taky silně ovlivnil Darby, což byl poměrně vzdělaný muž své doby. No a samozřejmě to, co do otázek milenia vnesl, tedy, že církev bude vytržena, že neprojde velkým soužením, tomu se říká pretribulacionismus a v podstatě ta církev bude tedy kýmsi, kdo bude v nebesích, zatímco na zemi budou šířit evangelium Židé, kteří ho přijmou, no a postupně se budou tedy obracet ti, kteří tady jsou. Čili je to poměrně optimistická vize, protože křesťané budou ušetřeni, církev bude ušetřena toho soužení. Samozřejmě vidíme, že církev adventistů je trošku jiná v této věci. Tady předpokládáme, že naopak ten lid tím soužením projde. Takže tady vidíme, že jsou různé systémy toho premilenialismu, ale samozřejmě jsou tady právě odlišné přístupy k té otázce toho velkého soužení. Jinak samozřejmě to milenium je takový fenomén, který už byl reflektován u církevních otců. My můžeme najít tady ty věci spjaté s mileniem v nějaké židovské apokalyptické literatuře, která je plná symbolů.
Taky vidíme, že o něm uvažuje rabínská tradice. Jsou tady spory o délku toho milénia, nemusí to být vždy tisíc let. Vidíme také, že ti církevní otcové, kteří to zapracovali, tak zejména v Malé Asii je to velmi populární názor, který zřejmě souvisí s nějakým takovým tím horizontálním pojetím židovské eschatologie. Takže samozřejmě to proniká i do knihy Zjevení Janova, které je opravdu plné narážek na texty Starého zákona. A zároveň vzniká právě snad v té Malé Asii. V podstatě tady ta myšlenka se přenáší i k Janovi, který pak tráví život na Patmosu. No a samozřejmě tady vidíme, že tyto prvky, které v té Malé Asii byly populární, tak se dostávají do té knihy Zjevení. No jinak samozřejmě to milenium nám možná trošku komplikuje situaci, protože je to jakási, podle některých vykladačů, jakási padla k ráji. Tady je ráj, naproti němu stojí milenium a teprve pak se otevírá ta éra jaksi panování s Kristem v tom novém Jeruzalémě.